Ahoj, děti! Strana 55, nadepsaná E8, je zakončena třetím cvičením. Pojďme se na něj podívat. Přečtěte si, prosím, zadání. Četli jste: Nakresli osově souměrné čáry. A pozor, my jsme předtím rýsovali osově souměrná, ale políčka. Teďka osově souměrné čáry. Tak si to trošku představíme. Já si vemu na pomoc tady to interaktivní cvičení. Zabarvím čáru na levé straně modrou a hned na pravé straně se mně objevila osově souměrná čára. Překlopím, vidíte, obtisklo se to na sebe. Když bych tu čáru udělal o trošku dál od osy, tak i tahle je od dál od osy. Dokonce i o tři políčka. Zkontroluji si to. Mhm. Ale nemusí ty čáry být svislé, ale vodorovně. Takhle. A můžou být i dvě. A nebo jenom jedna. Zase zkontroluji překlopením. Rozumíte, hm, že ještě ne? No tak si vezmeme na pomoc animaci. A zkusíme řešit to, co tam budete za chvíli dělat samostatně. Osa a čtvercová síť na levo i napravo. Tuhle tu čáru narýsujeme tak, aby byla osově souměrná. Čili aby jsme ji překlopili a obtiskli na druhou stranu. Pamatujete si, kde to bylo? Tadyhle, takhle. A my se to pěkně překlopilo a obtisklo. Tak to je první cvičení. Teďka to druhé. Dvě vodorovné čáry nad sebou, ale ne úplně od osy, u osy. O jedno políčko vzdálené. Takhle. No a kontrola, když se to překlopí a obtiskne. No a když už jsme si ukázali dvě úlohy, tak si ukážeme i tu třetí. Jo, překlopit H. Takže takhle. To jsme dělali v první části, ale ještě jednu svislou čáru a mezi to v prostředku vodorovnou. No a když to překlopím, tak se to na sebe obtiskne. Tak, rozumíte tomu, co máte dělat? Takhle to má dopadnout. Fajn. A vy se do toho teď pustíte. Prosím, přerušte video. Rýsujte podle pravítka. No a až to budete mít hotové, tak si to zkontrolujeme. Výborně, tak ještě jednou. Já si pravítko brát nebudu, ale tady jste narýsovali svislou čáru, teďka dvě vodorovné, pozor, není to přímo u toho, u té osy, je to tady a ještě tady a teďka to háčko, začínám, tady je osa, mezera, mezera, takže takhle, tady jsou dvě políčka, takže je také vynechám, tak, a v prostředku mezi. Tak takhle jste mohli postupovat. No a zkontrolujeme si to ještě jednou. Máte to taky tak? Já si myslím, že ano, i když to asi dalo dost práce.